Co to je ta opera? Opera je vrcholný divadelní syntetický žánr, kde máte scenografii, kde máte architekturu, herectví, zpěv, velký orchestr. A samozřejmě nejkrásnější je, když se všechno sejde v nějaké dokonalé harmonii a silné emoci, což je nesmírně obtížné, protože zpěv je nesmírně těžká disciplína, je to prostě vrcholový sport s takhle malým svalem, jako je hlasivka. Zároveň musí být souhra třeba 200 lidí. Představte si, že tam spolupracuje 90 lidí v orchestru, 70 lidí ve sboru, 15 solistů, balet a v hledišti sedí přes 1000 lidí. Když se to podaří spojit tak, že herectví, hudba, hra orchestru, zpěv, tanec, pohyb dosahují nadprůměrné kvality, tak myslím si, že nic většího nemůžete jako divák v hledišti, který sleduje živé umělce, zažít. Já se snažím dělat hlavně dvě věci. Za prvé scháním od rana do večera šikovné lidi do Národního divadla, protože čím víc mám šikovných, talentovaných a schopných podřízených, tím mohu méně pracovat. Mm-hmm. A za druhé vyjednávám s politiky a s úředníky státu podmínky pro jejich práci. A stíháte v tomhletom všem si zajít třeba ještě na představení do vlastního divadla? Vidím úplně všechna představení, některá i opakovaně, třeba kvůli alternacím v opeře nebo v baletu. A samozřejmě chodím i do jiných divadel, a to nejenom těch konkurenčních, protože mě zajímá, co se v českém divadle děje a jací lidé tam pracují, proto, abychom je případně mohli oslovit k nám. We have a fantastic ensemble, musicians, singers, dancers. So it's fascinating to work in this environment with so many talented people. Mm-hmm. I'm very busy. I'm mostly early in the office, and there is a lot of meetings with people. And then mostly in the evenings, I go and see the shows, and I will be back home around 11 o'clock at night. And that's how the normal day is. But there's always exceptions. You know, it happens sometimes unexpected things. People are canceling. We have problems with the technique. So it's really a challenge to meet all these different challenges. U nás v Praze máme více jako 500 zaměstnanců, jenom u nás na opeře. A hrajeme na třech, respektive na čtyřech scénách v Národním divadle, ve Státní opeře, ve Stavovském divadle a ještě na Nové scéně. V té své pozici, kterou vykonávám, tak musíte být člověkem, který má dost dobrý základ v účetnictví, v daních, v legislativě, musíte mít nějaký základní právní rámec. Řídím zejména provoz ekonomický. Odbor účetnictví. Dobrý den. Veškerou personalistiku u nás na opeře mám na starosti, takže HR, jak se dneska říká. Pojďte, nebojte se doma, pojďte tady přes to, to je čerstvě tady potažený. To pošlapeme, to někdo zase vyčistí. Bohužel zdravíme všechny uklízečky, jsou taky hrozně důležitý v divadle. Řídím také provoz jevištních provozů Státní opery a v neposlední řadě také hledištní personál Státní opery. Jsem taková informační kancelář. Mm-hmm. To bychom taky mohli říct, že z 50% mého času kdokoliv cokoliv neví, tak se obrací na mě. Pardon, já vás přeruším, protože já jsem slyšela, co Bohdana říká a ona fakt nekecá, my vždycky pak voláme. Když už je nejhůř. A je to pravda. Zvenku to vypadá, že my si tady něco jako tak jako děláme. Jo. Ale aby jsme to mohli dělat, tak vlastně na to musíme mít peníze. A těch peněz je omezeně. A to, kde se jako na co dá, já si to vůbec nedohodu představit, jak je to složitý, ale naštěstí jako máme Bohdana. Já jsem produkční.
Konkrétně ten název pozice je mnohem delší, je to produkční nových projektů Opery Národního divadla a Státní opery. Takže většinou to všichni krátíme na produkční opery. Od té první porady, kde sedí inscenační tým a ukáže nám, jak by si představoval, že ta nová opera bude vypadat, tak je provázíme až po tu premiéru, která se odehraje, a pak předám tu inscenaci našemu oddělení uměleckého provozu, který se o ní stará dál, aby mohla žít a já bych mohla dělat další. Vlastně to si myslím, že je gro mojí práce zařídit, že budou moct umělci dělat svoji práci v klidu a soustředit se na tu uměleckou práci a ne na organizaci, to bych měla zařídit já. A samozřejmě nejsem na to sama, jsou tam asistenti režie, kteří jsou přímo na place a řeší ty úplně nejurgentnější věci. A samozřejmě já mám zase za sebou ještě kolegy z ekonomického oddělení, z právního oddělení, takže jsem taková spojka mezi všema těmhle lidma. Není to něco, co si naplánujete přesně na ty dva měsíce, že tohle se odehraje v pondělí a tohle ve středu. A vy jako produkční na to musíte reagovat a zajistit třeba, že na trampolíně se bude muset skákat o 2 hodiny díl, ale taky se tam bude muset vyfotit fotografie na plakát. A hledáte teda čas, hledáte ty lidi, kteří zajistí vlastně, že ta solistka se bude moc oblíct do kostýmu, že ji namalují, takže komunikace s garderobou, s maskérnou taky. A co je taková první pomoc, nebo bez čeho se neobejdete? Tak říkala jste, že hodně telefonujete, tak telefon. Určitě. A pak ještě něco potřebujete? Určitě telefon, počítač. A za mě, já jsem stará škola, takže papír a tuška. Tušku mám. Je to potřeba i proto, že podepisuju s umělcema smlouvy a ne každý běžně tu tušku mám, takže takovýhle úplně jednoduchý věci. Někdy je dobrý mít bonbon třeba v kapse, jako větrovej nebo tak. Jo. A cukr obecně ne, to je dobrá věc. Taková. Cukr určitě taky. Na energii. Taky, no. Jo, tak já jsem zase ztracený, klasika. Říká se, že dramaturg všechno ví a všechno zná. Tak já bych potřeboval nějakýho potkat, abych věděl, kudy ven z téhle šlamastiky. Slovo dramaturgie pochází z řečtiny stejně jako slovo chirurgie. Mm-hmm. A chirurgie je práce rukou, nebo s rukou, a dramaturgie je práce s dramatem. Mm-hmm. Takže vlastně původně dramaturgie by znamenalo něco jako tvorba těch dramat, teda divadelních her, ale protože ne každý dramaturg je tak talentovaný, aby psal divadelní hry, tak se tou funkcí vlastně rozumí jako člověk, který pro to divadlo vybírá ty hry, a nebo případně v opeře teda ty opery, a snaží se nějakým způsobem ostatní proto získat a přesvědčit, případně odradit, že proč některé opery tedy hrát a proč některé nehrát. Takový pokus nahlédnout naší vlastní práci trošku s takovým nadhledem a s úsměvem. Takže tolik asi bych řekl na úvod, a teď už, Alice, to patří tobě. Děkujeme Ondřejovi. It is very exciting to put together all the different parts in the dramaturgy that, you know, we have to be, has to be very varied. We have to choose operas from different countries. Mm-hmm. We have to make some operas suited for the chorus and for the orchestra. And of course, the main task is to entertain the people. Operní dramaturg by měl rozumět přiměřeně muzice, divadlu, měl by umět psát, měl by to být vzdělaný člověk i v oblasti jako historie a jako umění. No a potom, pokud jde o tu jeho konkrétní náplň práce, tak je to opravdu od začátku, když teda se jako dostane do repertoáru nějaký titul, například je to opera v cizím jazyce, tak dramaturg se stará o to, aby vznikl nějaký překlad, aby tomu teda zpěváci, režisér i on sám rozuměli. Některé opery existují v několika verzích, je potřeba vybrat tu správnou, pak se dělají škrty, protože ne každá opera se hraje tak úplně v tom rozsahu, v jakým ji teda skladatel napsal. Potom, když se poštěstí, tak teda dramaturg spolupracuje přímo na vzniku té inscenace s režisérem na zkouškách. Dramaturg by měl být nějaký jako rozšířená
hlava toho režisera, to říct jako rezervoár informací, nápadů, postřehů. A pak samozřejmě se podílí i na, řekněme, PR, píše o tom nejrůznější texty, postará se taky teda jako redaktor vlastně o to, aby ke každý té inscenace vyšel jako pěkný program. Někdy se tomu říká šedá eminence. No. No, tak co bych vám k tomu řekl? Dobrý den. Se soy el motor, se soy.